Čaute, já jsem Diffy a dneska jsem tady u videa ze serveru Gate Team a dneska vám tady natočím minihru Dragons a možná zkusím natočit i minihru Dragons Escape. Tak můžeme jít rovnou na to. IP serveru budete mít v popisku videa. Dragons hrajou tady na tomhle serveru úplně poprvé, takže se nemusíte bát, že mi to nějak nepůjde. Ale koukal jsem se na nějaké videa od zahraničních youtuberů, takže vím, co tady. První si tady můžete vybrat buď skokana, nebo lučišníka. Lučišníka používáte tak, že s kličnutím pravého tlačítka na myši vystřelíte jeden luk a jeden čip a potom musíte počkat 10 vteřin. Potom tady u skokana můžete zase skákat hodně vysoko nebo hodně před sebe. Zase po dobu těch 10 vteřin. A můžeme jít hezky na to. Tohle je zrovna blbá mapa, protože není moc velká. A já tady vždycky si zalezu takhle do jednoho stánku. Co je tady? Maso. Tak budu prodej masa. Kolem mě tu budou lítat draci a pokud se dotkne mého stánku, tak ho půjdu hezky zmlátit. Dobrý den, chce někdo maso? Maso na prodej, halo. Maso na prodej, maso. Kdo pak chce maso? No rychle, pojďte si koupit maso, nebo tady tuhletu hezkou kasičku, kdo chce, je v ní 0 korun. Tak stačí blbnutí. 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jupi. A mám skokánka, mám sekírku. Nakládám maso. Maso, já nakládám maso. Jdu se podívat ven, jak se to tu děje. Ano, ahoj, máte to tu velmi krásné. Nová díra, zajímavé. To je zábava tady tak chodit po našem krásném městečku. Myslím, že si zajdu do kostela. Dobrý den. Je to tu nějaké jiné. Tak se podíváme. Blbej drak. On mi zničil stánek. Tak to vám nedáruju. Jdu na vás. Kde jste? Od dneška lovím draky. Pojďte ke mně blíž, ať vám jednu můžu plesknout. Nebo se raději schovám, to bude rozumnější. Hop, vyskočíme si tady na střechu. Vidíte, jak vysoko jsme doletěli. Blbý draci, když je to tady všude kolem. To bylo teď těsně. A aktivuj svůj kit. Presně, vidíte, presně na to. Ahoj, já jsem jenom kuře. Mě se nevšímete, jump. Hop. Tak to jsem tady nepřežil. Tak to je jedno a zkusíme si dát lučišníka, co nám z toho vejde. A jdeme. Vidíte ten zlatý blok? Ne, tady se hodí skokan. Jehej. To už začalo? Kde jste, draci? Ne, už se nedostanu tam nahoru. Blbej draku, zkazil si mi to. Kde jsi? Tamhle. Vedle. To bylo těsně, ještě, že jsem už skočil. Díra. Samozřejmě do ní spadnu. Teď se mi to sekne. Potřebujeme to preskákat. Rychle, lezte. No tak lezte. Teď jsem úplně zbytečně vyhodil šíp. Ne, draku, nedaruju ti to, jsi zlý. Tak můžu použít tvůj kit. Tak teďkom si dáme skokana a budeme doufat, že je ta stejná mapa. Ahojky, z ohňostroj. My. Jdeme. Dal jsem si skokana, budu doufat, že jo. Těžíme.
Jí to portlo a mě ne. Teda si nesmím držet shift. Ne, to je tahle mapa. Tuhle mapu se vám ještě myslím, že neukazoval. A jdeme tady zabíjet slepicky. Slepicky. Blbá slepice. Slepičky jsou moji kamarádi. Blbý drák, nežduchej do mě. Co jsem ti urobil? Zamři, slepice. Drák. Vidíte, tam je studna. Zákeřná studna, ve které nic není. A já jsem tady poslední. Skočíme do ní? Skočíme nebo neskočíme? Příště mi to napište do komentářů, pokud bude tahle mapa a vy budete chtít, abych skočil. Mám meloun a nějakou hlavu. Nejde si ji dát na sebe. A položit taky ne. Ale tady můžu jít z melouny. Použil jsem velký skok. To jsem vůbec nechtěl, ale OK. A jump. To jsou jablíčka, dámy a... Nežduchej. On mi zničil jablíčka. Tak tomu nedaruju. Jdu obdělovat zelíčko. Zelí. Tady je díra, tady musíme zasadit zelí. Nejde tu. Pohřbíme tam lebku, Ne. Můžeme tam dát melounek. Ne. A jdeme zpátky do našeho krásného městečka se podívat, co je nového na tržišti. Mně teď vypadá krásně jako vždycky, že jo? Tady je nějaká díra. Do ní se mi skákat tady moc nechce. Vidíte na cestu, ne, zase o něco. Já jsem debil. Já do nich hned musím skočit, když uvidím něco dobrého, nového. Vylezu tady nahoru, vylezu. Au. Už mám vážně málo HPček, tak se tady někde schovám. Schovám se tu a nikdo mě tu nenajde. Drak mě odhalil. Blbej draku. Nic neumíš. Já hlava. Dáme si tu hlavu jako kamaráda. Ahoj hlavo, která pořád mizí a objevuje se. Ti draci se tam perou. Získal jsem jeden token. Jupi. A jdeme vylézt. Jdeme se ukázat drakovi. Ahoj draku, jak se máš? Já jdu tady. Tady se aspoň něco děje. Vidíte levitující sedátko. Blbej draku. A další levitující. Letí zpátky, neříkej. A teď poletí se s tímhle směrem, že jo? No, letí teď tam. Teď letí tady. Jahau! Blbej draku, chceš mě podkop? Au. Viděli jste, tohle není srandovní hra. Abu. No, nepoštěl ty tam, držíš shift, kámo. Zase ta stejná. OK. Teď tentokrát skočí, ne, neskočíme. Jo, skočíme do studny, jupi. Co se tady děje? Já se bojím. Já jsem ve studně. Halo, pomožte mi. Ach jo, tak tady budu asi do konce života. Světlo, konečně. A vyskočíme nahoru. Slepičky. Malá slepička. Malá slepička. Zabijme slepice. Kde jsou další slepice? Slepička. On zničil slepičkám kurník. A máme tady vajíčko, dámy a pánové. Hodíme ho pod tamté hráčce. Sakra. Drak.
Drak mi zničil vajíčka. Co je tohle? Au. Ten drak vždycky jde jenom po mně. Když běháte, tak se vám nic nestane. Typuju. To jsem udělal zase špatně. No. Tak si dáme zase skokana. Skokan. A co si můžeme dát v obchodu? Lekospírka. 8 tokenů. Jo, koupili jsme si. A jdeme hrát. Prosím, ať je nějaká dobrá mapa. Ne, zase ta stejná. Pomoct. Teď se mi to hodně laguje. Dokončíme to asi... To ukončím potom. Dámy a pánové, taky to vidíte. Tak dámy a pánové, já to tady asi ukončím u sekajícího Minecraftu. Tak se mějte. Sek. Furt se mi to seká, tak zdravím vás, tohle video se moc nepovedlo, seká se mi to bohužel. Tohle video bude krátké a čau.